Dobrý den, přátelé! Víkend je za námi, týden před námi, a nikoli zkrácený jako tento či ten předchozí. Zkrátka a dobře, obyčejný týden, který začíná pondělkem, tentokrát s datem 25. dubna. Tak než se vypravíme do mediálních vod, tak se podíváme na ty, kteří dnes slaví své jmeniny. V první řadě je tím oslavencem Marek, což je jméno, které dává jeho nositeli to, co dnes mnozí postrádají. Jméno Marek totiž patří k muži, který je rozeným bojovníkem. Marek bojuje za svoji čest, také za svou rodinu a životní štěstí. Mužské křestní jméno Marek pochází z latiny. Je spojeno s římským jménem Markus, které je variantou jméno Martius. Jména jsou odvozená od jména římského boha války. Který byl nazýván Mars. Proto se jména Markus, Martius, ale také Marek překládají jako náležící k bohu války nebo náležící k Martovi, či také zasvěcený bohu války. Přenesený význam jména Marek je tedy bojovník či válečník. Ještě doplním, že mužské křestní jméno Marek nemá ženský protějšek a významově je příbuzné se jmény Marcel a Marcela, která mají stejný původ. A spolu se všemi Marky dnes slaví své jmeniny i Irvin, Izmael a Vojen. Takže vše nejlepší a příjemné prožití zbytku dne, milí oslavenci. Dnešní den je také zajímavý tím, že je to poslední nebo nejpozdější datum Velikonoc. A pak tu ještě máme pranostiky pro dnešní den: tak za všechny dvě, ale vlastně jednu, vždyť je to jedno a to samé. Na svatého Marka deštivo sedm týdnů blátivo, či na svatého Marka deštivo čtyřicet dní blátivo. A krátce ještě nahlédneme do historie. Roku 1913 byla premiéra jednoho z prvních českých filmů Pět smyslů člověka ještě němého s českými titulky. Námět a režii tehdy měl Josef Šváb Malostranský. V roce 1917, 25. a 26. dubna, došlo ke hladovým bouřím zhruba 11 tisíc dělníků a dělnic v Prostějově, které rozehnali střelbou vojáci, kteří přitom zabili 23 lidí a 80 jich zranili. A pak tu máme 25. dubna 1945, kdy došlo k devastujícímu náletu na Škodovy závody v Plzni. Pouhých 13 dní před koncem války. Dlužno říci, že tímhle bombardováním to amíci těm Germánům nandali, zvláště když už věděli, že Košický vládní program z 5. dubna, tedy z před 20 dní, sdělil, že Škodovka bude znárodněna. Ale to už je na jiné povídání. Čas pro úvod vypršel a monitor vyplouvá na svou dnešní skoro hodinovou plavbu do mediálních vod, zejména těch, na které odpovědní vládní činitelé uvalili embargo. A hned na začátku si dáme článek z protiproudu Svět se dává do pohybu. Alexander Bělov komentuje bitvu o Donbas a vidí daleko širší souvislosti a především důsledky, již si už neochotně začínají všímat také některá západní mainstreamová média. Druhá fáze speciální vojenské operace, která již dostala název bitva o Donbas, by se podle některých expertů měla chápat šířeji. Nejen jako boj o Rusko, a to jak navenek ve smyslu získání skutečné nezávislosti na západu, tak dovnitř s klíčovou otázkou reálného navrácení elit k národů ve všech sférách. Lze se však podívat na všechny události ještě obecněji ve vztahu k celému světu. Jehož další chod bude rovněž tak či onak určen výsledkem bitvy na Donbasu. Tato rozsáhlá událost i z vojenského hlediska se může stát zlomovým bodem v procesu spojování zemí nespokojených se stávajícím světovým řádem, zemí dosud uvězněných pod knutou všemohousnosti západu. Oslabí nebo se naopak nově zdrolí? Neochota většiny zemí světa, včetně bývalých spojenců Washingtonu, podporovat protiruské sankce způsobuje ve spojených státech neskrývané podráždění, přičemž právě světový konsenzus v této otázce je pro USA v současné situaci nejdůležitější. V Ázii, na středním východě, v Africe a Latinské Americe dokonce i dlouholetí spojenci a satelity Spojených států odmítají jejich žádost o sankce proti Rusku nebo alespoň jeho kritiku, píše britský The Economist. Pentagon zároveň vnímá rozdíl řádově otřídu ve výzbroji a výcviku ruské a ukrajinské armády i s přihlédnutím k soustavné letité práci instruktorů NATO a neustálému pumpování Ukrajiny novými modely západních zbraní. I pro ně je tedy výsledek bitvy o Donbas dost předvídatelný. A tak se Západ alespoň všemi prostředky snaží nechat Rusko co nejvíce krvácet, doufaje, že se jeho vítězství na bojišti nakonec stane pěrhovým. Jenže je tu ještě spousta dalších aspektů. Francouzská prezidentská kandidátka Marie Le Pen v rozhlasové stanici France Bleu upozornila na to, že důsledkem bude i pevné spojenectví mezi Ruskem a Čínou. Rusko je obrovská velmoc a nechtěla bych, aby se nakonec pevně spojilo s Čínou. Představte si, že se největší země světa spojí se zemí s největším počtem obyvatel – největší producent surovin na světě Rusko s největší světovou továrnou Číno. To by vytvořilo největší vojenskou sílu na světě. Myslím si, že toto je velké nebezpečí. Proto je třeba pokoušet se diplomací, dokud válka neskončí, dokud nebude podepsána dohoda, zabránit tomuto spojení, které se pro nás může stát velkým nebezpečím 21. století. Dvě mouchy jednou ranou. Myšlenku nebezpečí proti ruského kurzu pro Evropu rozvinul v rozhovoru pro český denní parlamentní listy i slovenský politolog Eduard Chmelár. Podle jeho názoru bude úplný obrat Ruska na východ pro Evropu katastrofou, protože v tom případě se kontinent zcela podřídí Spojeným státům. Po ekonomickém obratu v Rusku a přerušení všech obchodních vazeb upadne Evropa do úplné závislosti na Americe. Faktem je, že Evropská unie všechno prospala a nebude schopna konkurovat Unii Ruska, Číny, Indie a dalších zemí jako Brazílie a Indonésie. V důsledku toho se Evropa už na světové scéně nebude brát vážně. A bývalý řecký velvyslanec Leonidas Chrysatopoulos zcela otevřeně prohlásil, že v ukrajinské krizi si Spojené státy ve skutečnosti nekladou za cíl dosáhnout míru. Jejich cílem je pokusit se způsobit maximální škody Rusku a zároveň oslabit Evropu. Zdá se, že Spojené státy si nevšimly, že budeme-li i nadále jednat ve stejném duchu, lidstvo bude neustále na pokraji jaderné katastrofy, řekl diplomat. Na zbytek světa Amerika jen nechápavě zírá. Navzdory všem apokalyptickým scénářům západ dál hraje bank a téměř na týdenní bázi zvyšuje sankční tlak na Rusko. Jenže sankční protiruskou ruskou politiku Spojených států a jejich spojenců bezpečně neutralizuje pozice Indie, Číny, Jižní Koreje, zemí Afriky, Latinské Ameriky a Blízkého východu. Například podle informací časopisu The Economic Times indické firmy plánují zvýšit nákupy ropy z Ruska a místo dosavadní praxe tendrů chtějí přejít na dlouhodobé kontrakty. Agentura Bloomberg zase tvrdí, že již 22. dubna začnou indické a ruské společnosti diskutovat o zvýšení dodávek zdravotnického materiálu z Indie do Ruské federace. A podle časopisu The Economist, indický premiér Narendra Modi během nedávného online setkání s americkým prezidentem Joeem Bidenem odmítl obvinovat Rusko z toho, co se stalo v ukrajinské buči, ale vyzval k nezávislému vyšetřování. Nepovažujeme náš vztah s Ruskem za hru s nulovým součtem. A není úkolem Ameriky, aby nám říkala, jak bránit naše národní zájmy. USA by měli ukázat trochu víc pochopení. Namísto toho Washington zaujal pozici, buď jste s námi, nebo jste proti nám. Komentoval bezprecedentní americký nátlak Kanval Sibal, první náměstek indického ministra zahraničních věcí jasné signály. Před pár týdny skončily neúspěšné pokusy Spojených států vyvíjet nátlak na Indonésii. Podle agentury Blomberg se Bílý dům snažil přesvědčit vedení této azijské země, aby zabránila Vladimíru Putinovi zúčastnit se fóra G20, které se bude konat tento podzim pod předsednictvím Indonésie. Jakarta se zastrašit nedala a ruskému lídrovi pozvánku poslala. S politováním to oznámil japonský minister financí Shung Chi Suzuki. Jako náplast na bolístku se proto Spojené státy snažili získat od Indonézanů alespoň veřejné odsouzení operace Ruské federace na Ukrajině, ale nedostali ani to. Během druhého letošního setkání koordinátorů organizace BRICS – konalo se prostřednictvím videokonference 12. a 13. dubna. Se zúčastněné země rovněž zdrželi útoků na Rusko a místo toho naopak vyjádřili mimořádné znepokojení nad vážným dopadem, který mají jednostranné protiruské sankce na obnovu světové ekonomiky. Jeden z členů BRICS, Čína, Ústy oficiálního představitele čínského ministerstva zahraničních věcí Wang Wenbina dokonce podnikl vtipný protiútok. S použitím oblíbené rétorické mantry Spojených států obvinil USA ze systematického porušování lidských práv. Peking si všímá neustálého zhoršování sociální situace ve Spojených státech, kde se mnohé případy porušování lidských práv již staly chronickým systémovým problémem, prohlásil Wenbin. Spojené státy jsou jediným rozvinutým státem, kde za posledních 20 let každoročně došlo například k závažným incidentům při použití střelných zbraní. Je důležité pochopit, že Čína, Indie, Indonésie a všechny ostatní státy se chovají tak provokativně ne kvůli nějaké přirozeně nevysvětlitelné lásce k Rusku. Vůbec ne. Jejich pokusy, dosud nesmělé, a na úrovni testovacích balónků signalizujících odmítnutí nátlaku Spojených států, jsou výlučně pragmatické. Rodí se noví lídři. O to víc nyní všichni pozorně sledují, jak skončí ruská operace na Ukrajině, a teprve poté se rozhodnou o svém příštím směřování. Zatím se v OSN při projednávání protiruských návrhů Spojených států většinou jen zdrží hlasování, ale dobře si uvědomují, že brzy si bude třeba zvolit tu či onu stranu. Neutrální země už fakticky nebudou. Vždyť k protiruským sankcím se připojilo dokonce i Švýcarsko, které se v tomto směru zdálo být tradičním standardem neutrality. Švédsko a Finsko, které se dlouho drželi politiky neutrality, zase deklarovali své přání vstoupit do NATO. Čínská armáda, nikoli jen v reakci na návštěvu amerických kongresmenů na Tajvanu, pokračuje v intenzivních a komplexních vojenských cvičeních v blízkosti ostrova, přičemž se netají odhodláním znovu získat kontrolu nad svou odbojnou provincií. A Turecko, inspirováno ruskou speciální operací na Ukrajině, začalo svou vlastní speciální operaci v severních oblastech Iráku. Svět se prostě dal do pohybu a v důsledku dnešních událostí bude nakonec úplně jiný. Rusko má nyní historickou šanci zaujmout místo jednoho z lídrů tohoto nově uspořádaného světa. Úspěch speciální vojenské operace bude pro mnohé znamením, že ve spojenectví s Moskvou lze konečně vzdorovat diktátu Západu. Slova Sergeje Kirjenka, prvního zástupce vedoucího Putinovi prezidentské administrativy, která vyslovil v úterý, lze brát jako snahu o takové lídrovství. Uděláme vše proto, aby nacismus už nikdy nemohl zvednout hlavu nejen v Ruské federaci, ale kdekoliv na světě. Teď se podíváme do Švédska, protože Švédy zaskočila míra násilí protestujících muslimů. Rasmus Paludan, právník a šéf dánské strany Starmkurs, tvrdý směr, která požaduje zákaz islámu, Zrušil několik mítinků ohlášených na počátek tohoto týdne především na jihu Švédska. Policie nedokáže zajistit bezpečnost mě, mým lidem a dokonce ani sobě. Zdůvodnil svůj postoj. Paludan, jež má i švédské občanství, předeslal už na počátku minulého týdne, že na akcích spálí výtisky Koránu. Švédské úřady schromáždění nezakázaly. To vyvolalo v několika městech, zejména Malmé, Nerkepingu a Linkepingu v jižním Švédsku, protesty mladých muslimů, které se stupňovaly. Hořící auta, policisté zasypávaní kameny a zápalnými lahvemi. Od zeleného čtvrtka až do noci na velikonoční pondělí se Skandinávské království topilo v pouličních bitkách. Gangy v akci. Nejde o běžné proti demonstranty. Máme silné podezření, že útočníci patří ke zločineckým gangům, upozornil v pondělí na tiskové konferenci ve Stockholmu Anders Stornberg, šéf švédské policie, aniž upřesnil, že gangy se formují buď přímo z mladých přistěhovalců nebo potomků imigrantů převážně muslimského vyznání. Bezohledné násilí, kterého jsme byli v posledních dnech svědky, je příznakem větších problémů, které ve Švédsku máme. Gangy nadále rekrutují děti ještě před dosažením věku trestní odpovědnosti. Zde musí společnost jednat rozhodněji, uzavřel policejní šéf. Policista Aleksandar Jeremič odsoužil celý víkend. Takovou agresivitu jsem si nedokázal představit. Nechci zde mluvit o protidemonstrantech, protože jako demonstrant máte poselství. Tady není žádné poselství, jde jen o to, jak ublížit policistům, řekl televizi ARD. Švédští policisté vyšetřují násilné výtržnosti, sabotáže, žhářství a pokusy o vraždu namířené proti policistům. Do souběžných útoků se podle něho zapojili stovky účastníků vyšetřovatelé tvrdí, že mají po ruce dobré důkazy. V nejednom případě využijí i kamery na tělech policistů. Paludan by rád do zářijových voleb. Jonas Hissing, šéf operativního policejního velitelství, ho doplnil. Mnohé nasvědčuje tomu, že cílem byla policie – Víme, že na sociálních sítích se objevují informace o podněcování k násilí proti policii. Policisté v neděli v Nerkepingu vystřelili varovné výstřely, odražené střely zranili tři útočníky. Budeme-li my nebo jiní napadeni násilím ohrožujícím život, pak budeme reagovat. To zahrnuje i případnou nutnost použít zbraně k ochraně sebe i ostatních, ujistil Thornberg. Ani teď nechybějí výzvy k boji proti základním příčinám. Faktem zůstává, že stejně jako ve Francii nebo v Nizozemsku se zde zakořenila prostředí, která mají se západní společností jen málo společného. Napsal list Dagens Nieheter. Paludan, jehož shromáždění vyvolala protesty, prohlásil, že chce se svou stranou kandidovat v podzimních parlamentních volbách ve Švédsku. Musím říci, že se mi líbí, jak jsou na tom západě z toho pořád a znovu a zas v šoku už několik drahně dlouhých let. Ono je to zaskočilo i po všech těch letech. Dělají, jako kdyby tohle násilí viděli poprvé. Už několik let jsou zaskočeni, zděšeni a šokováni a začnou to řešit. Semknou se. Tak dlouho se budou semkávat, až se to semknutí změní ve střelbu. Co to dokazuje? To jen dokazuje, jak jsou politici a dodám všude odtažení od reálného života, hlavně, že plní něčí zadání. Jedním z hlavních znaků funkčního státu je to, že dokáže prosadit svá pravidla na svém území. Takže se nabízí otázka, jestli je Švédsko ještě funkčním státem. Je to jen pár roku zpátky. Co byly tyto informace označovány za lži a dezinformace? No, zóny přece vůbec neexistují. A co si budeme povídat? V podobném stavu je už v EU Belgie, Holandsko, Německo, Francie, Rakousko i Itálie, o Británii ani nemluvě. To je víc než polovina EU. To je na západ od nás a na východě je zase Ukrajina. Nic veselého nás v budoucnosti nečeká. Smutná představa. Jen malá odbočka k nám. Podle jednoho mimořádného inteligenta, který dokonce učí na jakési vysoké škole a který byl kdysi tuším u Jilkové, i naše památky v Praze jsou postaveny za peníze z kolonií a proto bychom si měli vzít každý domů muslimskou rodinku. A jen malá poznámka. Mainstream, například novinky, si toho bordelu ve Švédsku ráčili všimnout až za týden. Nějak se to nepodařilo ututlat, že? Pravdoláskaři. Jo a abych nezapomněl, Švédsko chce v létě vstoupit do NATO. A teď? Biznis noviny? Česko uzavře s USA obranou smlouvu DCA umožní přítomnost amerických vojáků v zemi. Česko uzavře se Spojenými státy obranou dohodu Defense Comparation Agreement. Potvrdila to ministrině obrany Jana Černochová, která je na návštěvě ve Washingtonu. Česko je podle ní uprostřed jednání o získání dalších vrtulníků Bell, ale zároveň musí řešit budoucnost těžké brigády a stíhacích letadel. Svůj protějšek Loida Austina ujistila, že se Česká republika chystá dodržet závazek vůči severoatlantické alianci a v roce 2025 vydávat na svou obranu 2% HDP. Tématem jednání bude rovněž modernizace české armády a spolupráce v dalších oblastech. Hlavním cílem cesty, kromě zmíněného jednání, je však repatriace ostatku brigádního generála Františka Moravce, jednoho z největších českých legionářů, odbojářů a především zpravodajců. Kromě aktuální situace na Ukrajině se bude diskutovat záměr uzavřít bilaterální dohodu o zmíněné obrané spolupráci DCA. Smlouvu, která má mimo jiné upravovat právní postavení amerických vojáků, pokud by byla nutná jejich krátkodobá přítomnost v dané zemi, má v tuto chvíli z USA uzavřeno 24 z 30 spojenců v NATO, včetně zemí bývalého východního bloku. Jednat se bude i o možnosti spolupráce v oblasti nákupu techniky a modernizace a výzbroje české armády. Já k tomu jen dodám, že to má svou logiku. Policajti vypadají na to, že by v kritických chvílích současnou vládní bandu nepodrželi. Operetní pluk našich generálů v čele s Péťou Pavlem by byl pro smích, takže je víc než jasné, že kdyby se lidi nasrali, tak by české bodáky nemuseli stačit. Následující zpráva je z novinek. Na Ukrajině havaroval dopravní letoun. V záporožské oblasti nedaleko města Vilňansk havaroval v pátek ráno dopravní letoun AN-26, napsal to server deníku Ukrajinská pravda. Stroj nehodu během technického letu, píše server. Nehoda si vyžádala jednu oběť a dva zraněné. Feder Venislavský, ukrajinský poslanec bezpečnostního a braného výboru podle listu Ukrajinská Pravda prohlásil, že jde o další zločin Ruské federace, která sestřeluje civilní letadla. Záporská oblastní vojenská zpráva uvedla, že podle předběžných a zatím nepotvrzených zpráv, narazil stroj do sloupu elektrického vedení a v zápětí mu začal hořet motor nehoda se stala poblíž frontové linie. Letecká společnost, která letoun provozovala, ale uvedla, že havárie nemá nic společného s vojenskými operacemi. Tak si to schrňme. Ukrajinské civilní letadlo si provádí klíďo píďo poblíž válečné fronty technický let. Užitečnou zátěž patrně představovala humanitární pomoc v podobě kulometů, a obraně útočných pušek. A to jen náhodou v blízkosti frontové linie, ale v žádném případě let neměl nic společného s vojenskými operacemi. Možná piloti prováděli kalibraci přístrojů, zkoušeli motory po servisu nebo jen trénovali lety v nízké výšce. Ovšem ukrajinský poslanec odhalil, že je přitom zákeřní rusové sestřelili protiletadlovým elektrickým sloupem. Původně chtěl poslanec Feder Venislavský obvinit Rusy i z toho, že dostal průjem, ale při pobytu na záchodě svůj záměr přehodnotil. Sakra Vasile, nehraj si s tím prakem, nebo se zase něco stane. A co dál? Tak třeba i nadhled live a Jindřich Kulhavý. Další drzí podvod vlády na české občany. Kolikátý. Sociální sítě jsou plné vtipů směřujících proti vládě České republiky. Jak známo, vtip je často ideálním způsobem, jak vyjádřit realitu. Proto za nejlepší lze považovat ten, ve kterém se hovoří o Fialově vládě. Rozhodně totiž není nejhorší vládou od roku 1989, ale pravděpodobně už od roku 1918. A to není zrovna dobrá vizitka. Uvědomíme-li si, že je u moci pouhých pár týdnů. Za tu dobu dokázala koalice naštvat solidní část Čechů, Moravanů a Slezanů, rozdat mnoho miliard korun mizejících tak z našeho národního rozpočtu a vytvořit z nás podřadné v kontrastu s tím, co dělá pro Ukrajince. Novým počinem vlády je přidělování sociálního bydlení Ukrajincům. Tyto byty jsou dlouhodobě nedostatkovým zbožím na trhu a nestačí ani pro české zájemce z řad sociálně slabší části naší společnosti. I přesto vláda rozhodla, že přednostně budou přidělovány ukrajinským imigrantům navíc za nadstandardních podmínek. Tedy třeba bez potřeby skládat tři nájmy dopředu. Také ceny za nájem jsou směšné proti tomu, kolik platí Češi. Trochu odbočíme. Před 15 roky začaly privatizace bytů na Praze 3. Postupně docházelo k rekonstrukci domů a s prodlužující se dobou se postupně mění ceny za metr čtvereční tak razantně, že ti privatizující byty v posledních letech kupují za dvoj až trojnásobnou částku a to i přesto, že v některých bytech se téměř nedá bydlet. Navíc někteří z nájemníků byty získali byt takzvanou obálkovou metodou proti příslibu, že privatizace proběhnou do dvou až tří let. Přistoupili tak na podmínky dané městským úřadem, někteří z nich platí za měsíční nájem až trojnásobek běžných nájmů. Privatizace se však tatolik protáhla, že v nájmech už zaplatili byty dva a dosud nic nevlastní. Možná si řeknete, že mohli odejít, jenže úředníci dávají nové blízké termíny, které jsou však mnoho let odkládány. Nyní je tu riziko, že se vše změní a k bytům se dostanou zadarmo Ukrajinci. Plno nájemníků se něčeho podobného obává. Naštvanost našich občanů tak právem roste. Žlutomodré šílenství už je otravné, drahé a naprosto nelogické. Kdo si omylem pustí večerní zprávy na české televizi a má to v hlavě srovnané, musí se mu přitížit. U poloviny z informací týkajících se Ukrajiny se chtě nechtě přiznávají, že nejsou ověřené, což jejím moderátorům nebrání nadále lhát o realitě. Příkladem je údajný masakr v Buči způsobený Rusy, přičemž k prokázání jejich pravdy slouží rozhovory s místními. Ani jeden z nich třeba ve středečním vydání neřekl nic o tom, že by Rusové byli viníky. Hovoří o tom, že se střídalo, vraždilo, ale neříkají kdo. Česká televize to však samozřejmě míří tím správným směrem, záznamy jsou u mě sestříhané. Podpora nacionalistickému klaunovi v čele kijevské vlády je výsměchem obětem ukrajinského řádění na východu, kde se o autonomii nikoli o samostatnost ucházela Luhanská a Doněcká republika. Jejich obyvatelům šlo především o zachování ruštiny jako úředního jazyka. Je to tak nepochopitelné a nesplnitelné přání, aby se kvůli tomu musel vraždit ve velkém? Zasílání zbraní na Ukrajinu je zločinem, znamenajícím zbytečná úmrtí mnoha dalších lidí. Jejich rozdávání každému, kdo projeví zájem, je pouze příspěvkem prodlužování vraždění a boju. Myslet si, že Rusko bude poraženo, je naivní. Samozřejmě může jít o testování toho, co Rusové vydrží, ale podle všeho je výzbroj používaná Rusy na Ukrajině druhořada. Naopak ukrajinský šrot se má posílat do České republiky, kde by měl být opraven a znovu zprovozněn. Zdá se, že Fiala nemá dost a nedá pokoj s provokacemi. Jeho vláda táhne naši republiku ke dnu. Místo toho, aby v Moskvě minister průmyslu bojoval za dodávky plynu, ropy a dalších komodit, pokračuje podřezávání větve pod naším hospodářstvím. Vládní analfabeti vůbec netuší, co dělají. Dá se očekávat, že je nic nezastaví. Oblbování voličů pěti koalice pokračuje. Média se trvávají v protiruských blocích a idiotů myslících si, že se bez ruského přírodního bohatství obejdeme, je stále dost. Tito bojovníci, projevující se nenávistí k Rusku, udělají nakonec naší země globálního idiota, protože za mučedníka byl zvolen Zelenský. A tak si tu žijeme. Včera v otázkách Václava Hlodavce v naší všemi milované sedmi miliardové české televizi se potkali Robert Pelikán, druhý ministr spravedlnosti a pirátský minister pro legislativu Michal Šalomoun. Přičemž zcela vážně debatovali o tom, jak zabavit Rusům majetky, které mají na území naší republiky. Například Šalomoun nám prozradil, že vláda realizuje sankce aplikované Evropskou unii a v tuto chvíli se přichystá i česká verze takzvaného magnického zákona, jež je využíván především ve Spojených státech. A Pelikán řekl, podle mě ale existuje i jiná cesta, a to je přijetí nějakého konfiskačního zákona na základě příslušnosti osoby k režimu, který dnes vede útočnou válku na Ukrajině. Prostě hnus. Dneska Rusové, zítra někdo jiný a pozítří kdokoliv na koho ukáže nějaký udavačský prst. Proč jen mě napadají slova připisovaná německému protestantskému teologovi Martinu Niemollerovi a která nepochybně znáte? Nejdřív přišli pro komunisty. A já jsem se neozval, protože jsem nebyl komunista. Pak přišli pro židy. A já jsem se neozval, protože jsem nebyl žid. Pak přišli pro odboráře a já jsem se neozval, protože jsem nebyl odborář. Pak přišli pro katolíky a já se neozval, protože jsem byl protestant. Pak přišli pro mě. A tehdy už nezbýval nikdo, kdo by se mohl ozvat. Na základě toho jsem vytáhl komentář Jiřího Vajgla nebezpečné návraty, i když je z novinářského hlediska ten komentář vousatý nepě ze začátku dubna, myslím, že je nadmíru důležité si jej v současnosti pro danou myšlenku stále připomínat. V médiích se široce diskutuje o tom, že ruská agrese proti Ukrajině probudila mezi Čechy v možná až nečekané míře dobré kolektivní vlastnosti solidaritu, ochotu pomáhat, soucit s trpícími, štědrost a možná i odhodlání více táhnout za jeden provaz. Je to asi pravda, a v tomto případě i dobrá odpověď všem chronickým skeptikům a pomlouvačům ohledně charakteru českého národa. Na druhé straně bychom se však neměli dmout píchou sami nad sebou až příliš. Tatáž válka na východě v našem národě uvolňuje i vlastnosti daleko méně pěkné. Velmi zneklidňující je například šířící se kampaň za obstavování a pokud možno konfiskaci majetku Rusů v naší zemi. Jako by jim byl v rámci válečné hysterie všeobecně všem vpálen cejch oligarchů, rozkradačů a mafiánů a přisluhovačů zločinného Putinova režimu, kteří si zaslouží pouze krátký proces, nejlépe potom zabavit majetek. Důkazy nemáme, ale všichni jsou podezřelí a je třeba neprodleně konat. Nechci spochybňovat mezinárodní akci mířící na skutečné opory ruského režimu, známé dolarové miliardáře zapletené v nelegálních aktivitách a tak dále, která koordinovaně probíhá po celém západě. Jde o tu u nás roztáčející se nenávistnou paušální kampaň vůči stigmatizované cizí menšině, jejíž provinění spočívá hlavně v tom, že má majetek. A to je v našich podmínkách atavismus velmi starý, který českou společnost periodicky postihuje jako nebezpečná nákaza, z níž po staletí přichází bolení hlavy a výčitky svědomí. Nejprve se nám takto podařilo zatočit s majetky rakouské šlechty, potom se vypořádat se sudeckými Němci, potom s kapitalisty, kulaky, živnostníky, pokud možno s každým, komu bylo možno něco vzít. Komunismus u nás nezvítězil žádným násilným pučem. Znárodňování mělo po válce velkou podporu většiny národa, že to jako systém nefungovalo a společnost a zemi na dlouhá léta devastovalo, o tom před 33 lety nemusel nikdo nikoho přesvědčovat. Proto přišel listopad 89, transformace, privatizace, restituce a tak dále, aby se normální svět mohl vrátit. Nedotknutelnost vlastnictví je jedním ze základních pilířů tohoto normálního světa. A vzpomeňme si na nekonečné odsudky Benešových dekretů dnešními liberály, jejich úpěnlivé hledání polehčujících okolností pro restituenty z řad německé šlechty, neustálé otevírání dalších a dalších majetkových křivc z minulosti. A nezapomínejme, jak bylo a je nesmírně složité a málo úspěšné pokoušet se těmito křivdami po letech vyrovnávat. Dnes jsme plni odhodlání páchat nové. Za ta dlouhá léta se generace vyměnily, historická paměť a zkušenost mizí. A znovu tak pěkně zní pro uši závistivých, vyvlastněme jim to. Teď Rusům, protože Putin a potom nepochybně se najdou další škůci číňani, spekulanti, kapitalisté, vykořisťovatelé, rasisté, antiekologisté, zkrátka všichni, kteří stojí v cestě dobru a pokroku. Žijeme přeci ve válce, s pandemí, s globálním oteplováním, s diktátory celého světa. Vždycky se něco najde. Nouzový stav trvá a je třeba mimořádných opatření k ochraně všech. Proto až budou někomu kolem nás vyvlastňovat majetek, neradujme se a buďme velmi ostražití. Nesvoboda tím totiž vždycky začíná a další na řadě může být kdokoliv. Teď si dáme parlamentní listy. Průšvih, pirátské hospodaření, pražská, plinárenská stále v problémech, v době, kdy nad Evropou vysí hrozba ohledně možného výpadku dodávek ruského zemního plynu kvůli trvajícímu ruskému útoku na Ukrajině, vyplouvají na povrch znepokojivé informace o stavu městské společnosti zajišťující dodávky pro téměř půl milionu odběratelů. Akutně potřebuje pražská plynárenská od Prahy finanční injekci 2 miliardy korun, jinak jí prý hrozí krach. Problémy popsal expert na energetiku Ivan Novesky, který mluví o pirátském hospodaření. Společnost vlastněnou hlavním městem Prahou přiřídí lidé, kteří plynárenstvím nerozumějí. Sama společnost obavy mírní a vedení města tvrdí, že finanční kondice firmy je v pořádku. Pražští radní na svém posledním zasedání odklepli úvěr městské společnosti Pražská plynárenská, Finanční injekce by měla být ve výši až 2 miliardy korun, což znamená víc než 2 ročního rozpočtu Prahy. Radní uvádějí, že důvodem je snaha Pražské plinárenské více se zásobit na příští zimu s ohledem na současnou situaci vyvolanou i válkou na Ukrajině. Finálně o miliardách rozhodnou zastupitelé na svém zasedání příští čtvrtek 28. dubna. Podle našich informací se však neočekává, že by plán radních neprošel. I opozice se totiž dobře uvědomuje, jak velký průšvih by mohl nastat, kdyby dvě miliardy pro pražskou plynárenskou neschválili. Podnik vlastní ze 100% město, dodává energii téměř půl milionu odběratelů a patří k dodavatelům poslední instance. Jakkoliv současný stav pražské plynárenské žalostný, a v běžném tržním prostředí by taková firma byla na pokraji krachu, my si takový hazard dovolit nemůžeme. Je třeba tu dotaci či úvěr podpořit a až poté chtít důsledné vysvětlení, jak mohlo k problémům dojít, když ještě nedávno šlo o ziskovou firmu. Nebo proč vedení města vyměnilo ředitele, přestože k tomu nebyl žádný důvod. Naopak, za minulého vedení byla plynárna v zisku, za současného padla na kolena, řekl redakci parlamentních listů dobře obeznámený zdroj z pražského magistrátu. Hlavní město Praha ovšem situaci tak dramaticky nevidí. Radní pro majetek Jan Cháber 109 dokonce řekl, že pražská plynárenská je finančně zdravá. Celou situaci pro parlamentní listy komentuje expert v oblasti energetiky a šéf Institutu pro energetiku Ivan Noveský, který je podle svých slov děním kolem Pražské plynárenské dobře obeznámen. Hrozí Pražanům vyschnutí dodávek plynu to jest nejen konec stopení, vaření a teplé vody, ale hlavně konec průmyslových a dalších provozů závislých na zemním plynu. Pirátské hospodaření podle jeho slov přetvořilo pražskou plynárenskou ze slepice, která snášela každoročně zlatá miliardová vejce na olověnou kouli na noze hlavního města Prahy. Pražskou plynárenskou znám ještě z doby, kdy ji řídil Milan Fafejta a pak Pavel Janeček. Musím říci, že to byla velmi zdravá firma a sám jsem byl nejen jejím akcionářem, ale i jejím zákazníkem, protože nebyl důvod k obavám. Teď už bych je opravdu měl. V momentě, kdy jsem zjistil, že v představenstvu jsou lidé typu pivovarník nebo režisér z českých Budějovic, dost jsem spozornil, protože tohle není pro plinárenství nejlepší kvalifikace mírně řečeno. Popisuje Noveský. Informace o nutnosti okamžité finanční injekce ve výši 2 miliardy korun expert redakci potvrzuje. Slyšel jsem o tom už před několika týdny, nyní se to již přiznává zcela veřejně. Je ale potřeba zdůraznit, že ty 2 miliardy nejsou peníze na nákup plynu, ale pouze na to, aby Pražská plynárenská splatila svoje největší aktuální dluhy. Stavu, který v tomto podniku vládne, se dříve říkalo turecké hospodářství. Dnes by bylo možné to spíše označit za pirátské hospodářství. Je to naprosté unikum. Problém je, že oni si vůbec neuvědomují, jak takový podnik funguje. Varuje Noveský. Dříve zde byla městská plynárna v Michli, která vyráběla svíti plyn a následně ho prodávala. Možná, když se nyní dovedení pražské plynárenské dostali lidé z pivovaru, neuvědomili si, že tahle doba je od 70. let dávno pryč a plynárna žádný svůj plyn nevyrábí, ale používá ruský zemní plyn, který je potřeba nakoupit. Aby plynárna mohla zákazníkům plyn prodávat, musí ho nejdříve nakoupit, a to s předstihem. Jestliže jsou pravdivé informace, že ti lidé odmítli dlouhodobou smlouvu a spoléhají na hazardování na burze, tak je to sebevražda v přímém přenosu. Portfolio nákupu plynu musíte mít dobře poskládané a mít na většinu plynu dlouhodobou smlouvu a pouze dokupováním plynu přes burzu optimalizovat. Je potřeba portfolio nákupu plynu velmi pečlivě vyvažovat a každý rozumný obchodník si to hlídá, protože si tím logicky ve vlastním zájmu vytváří co největší zisk. Jinak to přece nejde. Chování současného vedení Pražské plynárenské je podle jeho slov tež suhodné. Jde z toho skutečně hrůza, jak by to mohlo dopadnout. Mimochodem, Pražská plinárenská patří mezi dodavatele poslední instance a to je šílené, protože Český energetický zákon neumí řešit skutečnost, když zkrachuje dodavatel poslední instance. Tedy v momentě, kdy Pražská plinárenská zkrachuje, nemá podle zákona těch víc než půl milionu zákazníků, kdo převzít. To je největší šílenost vůbec, tím to však nekončí. Dozvěděl jsem se, že pražská plynárenská, co by dodavatel poslední instance nabízela, aby k ní zákazníci přešli i na odběr plynu, ale ona tu elektřinu vůbec nikde nenakoupil. Tak se může dostávat do konotací nikoli obchodního, ale i trestních zákonů. Prodávat něco, co vůbec nenakoupím, to je moc velký problém. Vím o tom dluhu 2 miliardy, které se musí zaplatit co nejdřív, například těm, kteří opravovali či stavěli plynovody. Horší je, že pražská plynárenská bude potřebovat dalších 5 až 10 miliard na nákup plynu. Ten problém tedy není jen o 2 miliardách, ale klidně o 7 až 12 miliardách v závislosti na aktuálních cenách zemního plynu na trhu. Tyto peníze bude muset poskytnout město co by akcionář. Kvůli tomu současný průšvih Pražské plynárenské zaplatí všichni obyvatelé Prahy, a tedy i ti, kteří žádný plyn nemají zavedený. Jinak to nepůjde, protože město nemůže nechat Pražskou plynárenskou padnout. Ty dvě miliardy potřebuje hned, vedení města to bude muset udělat co nejdřív, protože jinak by podnik poslali do bankrotu a to by se nikdo neodvážil, byl by to strašný průšvih, konstatuje Ivan Noveský. Další finanční injekce určená na nákup plynu prý ale bude muset přijít také velmi brzy, protože EU vydává nařízení, že všichni si musí naplnit zásobníky plynu na 80 a potom až na 90%. U nás se to asi bude řešit tím, že průměrově podle toho, kolik procent daná firma dodává zákazníků, bude muset dané stovky milionů kubíků mít uskladněno v zásobnicích. Ta povinnost tu bude, proto bude pražská plynárenská potřebovat další zhruba 5 až 10 miliard, o kterých jsem mluvil. Uvidíme, jak bude vypadat ta evropská směrnice a za jakou cenu bude plyn. Berte to jako můj odborný odhad, co se týká těch pěti až deseti miliard. Co se týče těch dvou miliard, to je jiný smutný příběh. Ty jsou dané a budou potřeba hned na jiné závazky. Plynařina je tvrdý biznis a jestli tomu ti lidé nerozumějí a neuměli to nakoupit, tak to je smutné, ale vedení absolutně selhalo. Bohužel, pirátské hospodaření. Šokovala mě informace, že náměstek primátora si zrušil dovolenou, aby mohl problém pražské plynárenské řešit, a naopak odpovědný člověk v pražské plynárenské na dovolenou odletěl, a náměstek to neměl s kým řešit. Jestli to tak je, tak co potom chcete? Dodává Ivan Noveský. Inu, co dodat? Jak vidno. Pražákům se zúročují jejich hlasy při volbách. Co tak hlíd protestovat? Vždyť ten fašounský spolek milion chcanek, nebo jak se to jmenuje, s tím okloboukovaným a přiblblým primitivem, který to teď vede, je určitě stále v pohotovosti. Nedávno jsem viděl nějaký film, kde na stožáru lodi vlála pirátská vlajka. Černá, s lepkou a skříženými hnáty. Praha je výjimečná. V Praze, na pirátských stožárech vlají na místo té černé žlutomodé, ovšem drancování je úplně stejné. A nelze zapomenout na další povedenou bandu, která té pirátské klace zdatně sekunduje, která je takovým jejich soukmenovcem ve všech těch protiobčanských lumpárnách, další vypečenou podpůrnou tlupou, které velí Čižinský z Prahy 7 a která se zove Praha sobě když se to tak vezme kolem a kolem, nakonec k čemu pražská plynárenská, když plyn stejně nebude? Ať žije zelený úděl. A nyní, těsně před koncem, tu mám dvě vele důležité zprávy. Ta první je zpráva, respektive novinek. A z ní jsem se dozvěděl, že Hamáček si našel práci bude kopat za české zbrojaře. Bývalý šef ČSSD a ex vnitra Jan Hamáček bude hájit zájmy českých zbrojařů. Stal se totiž místopředsedou sekce obraného průmyslu hospodářské komory. Budu mít na starosti podporu českého obraného průmyslu, sdělil právu Hamáček. Hamáček po prohraných volbách do sněmovny, kdy jím vedená ČSSD ze sněmovny vypadla, odešel z politiky i veřejného života. Na dotazy novinářů, čím se bude živit, neodpovídal. Kromě toho, že zůstal předsedou správní rady nadace policistů a hasičů, se po něm slehla zem. Na začátku února si založil konzultační firmu GH Consulting. Podle stránek hospodářské komory je jednou z priorit obrané sekce změnit zákon o zadávání veřejných zakázek, tak aby ministerstvo obrany mohlo v snáze nakupovat od českých firm. Je nutné připravit konkrétní pozměňovací návrhy, abychom byli připraveni, až se ve sněmovně otevře zákon o zadávání veřejných zakázek. V zahraniční Řada zemí preferuje v obraném průmyslu národní výrobce. Stojí na webu komory. České zbrojaře čekají tučné roky, protože Fialová vláda slíbila armádě, že zvýší během čtyř let rozpočet ministerstva obrany na 2% HDP, což znamená, že z dnešních 90 miliard se obraný rozpočet zvedne zhruba na 150 miliard v roce 2025. Tedy řeknu vám, fuj, to jsem selek. Našel si práci. Už jsem si v pevní chvíli myslel, že hamáček jde něco kopat. Ale vážně, pracovat on? Jaké pak našel si práci? Našel pro sebe zdroj peněz, tak bych to viděl. Protože je schopný respektive všeho schopný. No vidíte, takový byl strach o hamáčka, a ten si našel velmi lukrativní kšeft. To bylo strachu, že se neuživí, když v životě nic jiného než politiku nedělal. Nejdřív respirátory za 800 za kus, tak jsem zjedaví, za kolik bude teď Česká republika nakupovat, respektive prodávat zbraně. Mám obavy, aby jedna kulka do pistole nevyšla tak na tisícovku. Trupte na poplach. To čeká zbrojáře věru smutná budoucnost. Jestli za ně bude kopat, tak jako za ČSSD, tak ty zbrojaře upřímně lituji. Je pravděpodobné, že nakonec uvidíme podobně hmatatelný výsledek, jako byla neblahé paměti zakázka Tatrovek do Ale protože mu příjem zcela nepochybně nebude stačit, tak si může pořídit vedlejšák. Může být Neb zkušenosti má módním návrhářem, specialistou na svetry a mikiny. Tak nakonec použijí v upravené formě to, co se říká v Anglii. Bůh ochraňuj naše zbrojaře. A ta druhá zpráva, dnes už vlastně poslední, není žádný fake, ale křišťálově čistá pravda. Ve čtvrtek dopoledne zveřejnil Kreml video z jednání ruského prezidenta Vladimira Putina s ministrem obrany Sergejem Šojgem. Ten Putina informoval o postupu ruských jednotek v Mariupolu. A bývalá ministrině pro lidská práva Jamila Stehlíková se k videu obratem vyjádřila ve svém twitterovém účtu. V několika příspěvcích předpovídá Putinovu brzkou smrt. Inu Jamila Jolanda alias Baba Vanga opět nesklamala. Ministrině ve stanovování diagnózy na dálku. Asi senzibilka. Jsem zvědavý, kdy si toho pořádně všimne naše na nedostatek financí si stěžující zdravotnictví, protože tady je šance na obrovské úspory. Ne všechny nemocnice by se tak mohly zbavit nejen radiodiagnostických přístrojů. 100 milionové úspory na dosah stačí Jamila na telefonu. Zítra tato baba, které už jen chybí černý kocour na rameni a na nose bradavice s chlupem a blechou, přijde s další diagnózou, že má Putin ještě ploché nohy, zubní kas na osmičce nahoře, modrý malíček na levé ruce a ucpanou pravou nosní dírku, z čeho plyne jeho záliba v invazích musím, chce nechce, vyjádřit svůj bezmezný obdiv paní doktorce Stehlíkové, která opět z fotografií a televizních záběrů neomylně a veřejně určila diagnózu, jak erudovaná to žena. Její pacienti, tedy pokud nějaké vůbec má, se musí v její péči cítit jako v ráji, ale hlavně musí být neuvěřitelně statečný. Obor psychiatrie zná novou diagnózu. Jamila. Jak to tak vypadá, tak jsme dnes už na konci. Dnešní monitor končí, aniž by vám přinesl vše, co by chtěl. Tak abych to napravil, tak vás tímto zvu na zítřek, také na šestou podvečerní a dáme si, pokud vám to nebude proti mysli, to, co se do dnešního monitoru nevešlo. A mám tu pro vás ještě jednu informaci. V sobotu, tuto sobotu, která je před námi, 30. dubna, se tak jako v loni koná pochod Tachov doli uboru po stopách pochodů smrti z koncentračních táborů. Tachov drží smutný primát v největším počtu obětí pochodů smrti kdy na bývalém židovském hřbitově bylo upáleno na 600 vězňů z transportu smrti z koncentračního tábora Buchenwald. Odchod je v 9.30 z Tachova od Mohyly, kde leží 232 obětí po válce exhumovaných z okolí. Délka tohoto pochodu k uctění památky těch, kteří tyto hrůzy zažili, je 25 kilometrů se zastávkami na místech kde jsou uloženy ostatky těch, kteří ty hrůzy, to řádění německých nacistů nepřežili? Chci věřit tomu, že se zde potkám i s posluchači Svobodného rádia. To je pro dnešek z monitoru studia Kali Svobodného rádia opravdu vše. Od jeho mikrofonu se loučí Dáli Bůh a Cenzor. Do zítřka, potažmo do čtvrtka, Ivan Votava. Nashledanou.